Nejvytíženější dopravní stavba nejen v Praze, ale i v celé České republice, kterou denně projede více jak 140 000 aut. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme! Barrandovský most čeká dlouho odkládaná oprava. Jak to ovlivní dopravu v Praze? To bude tématem dnešního videa. Vzhledem k tomu, že už dnes je Barrandovský most přetížený, tak jakékoliv další omezení průjezdnosti situaci o to víc zhorší. A to se právě stane 16. května, kdy po dobu 3,5 měsíců bude probíhat první etapa oprav Barrandovského mostu, která výrazně přiškrtí tuto dopravní tepnu. Pro motoristy se stane průjezdnost skutečnou výzvou a silná doprava se s největší pravděpodobností rozlije i do dalších míst, jak se motoristé budou snažit Barrandovskému mostu vyhnout. Co se přesně bude dít? Pojďme na to. První opatření se týká řidičů přijíždějících do Prahy. Ty totiž nebudou již moci sjet ze Strakonické na jižní spojku. Tento nájezd bude kompletně uzavřen. Řidiči přijíždějící touto trasou budou muset pokračovat dál, rovně směrem do centra a podjet Barrandovský most. Následně se řidiči budou muset otočit na této provizorní rampě, která vzniká u Lihovaru, a pokračovat v opačném směru na jižní spojku. Vzhledem k tomu, že v tomto směru míří každý den do Prahy několik desítek tisíc aut, lze si jen stěží představit, že tato jednopruhová otočka u Lihovaru bude náporu aut stačit. Spíše je pravděpodobný dopravní kolaps. Tomu se budou chtít řidiči vyhnout a proto se dá očekávat, že se silná doprava rozšíří i do dalších míst. Jedním z nich je Zbraslav, kde řidiči mohou využít most závodu Míru a dostat se tak na jižní spojku přes Komořanskou a Modřany. Druhou variantou je zajet až do centra a přes Palackého nebo Jiráskův most se vrátit na jižní spojku. A do třetice mohou řidiči odbočit na Pražský okruh a snažit se Prahu objet. Pro tento účel město dočasně otevře sjezd z Pražského okruhu na Libušskou ulici, který je jinak uzavřen. A až pak Libušská bude ucpaná, řidiči budou pokračovat až k D1. Doprava se pak bude rozlézat po celé Praze a budou vznikat paradoxní situace. Například řidič, který bude chtít jet ze Zbraslavy na Spořilov, pojede na místo 16 km přes Barrandovský most najednou 34 km přes D1 a přesto to nakonec vyjde rychleji. Zrušení nájezdu však není jedinou uzavírkou na Barrandovském mostě. Čeká nás také snížení počtu jízdních pruhů ze současných 4 v každém směru jen na 3. To bude znamenat menší průjezdnost a celkově méně prostoru pro zařazení se do správného pruhu. Na Barrandovském mostě se střetává hned několik směrů. V průpletech se pak řidiči zařazují do správného směru a pokračují dále. Nyní má průplet ze směru z centra a Barrandova celkem 4 pruhy. V průběhu opravy to už budou ale pouhé 2 pruhy. Pravděpodobným výsledkem tak bude častá zácpa z Barrandova, z centra i z tunelu. Z Modřanské na Barrandovský most bude vést pouze jeden jízdní pruh oproti nynějším 2. Opravou Barrandovského mostu nebudou trpět jen řidiči aut. V zácpách také uvíznou cestující MHD v linkách autobusů propojujících Smíchov a Barrandov s Prahou 4. Alternativou pro cestování bude hlavně tramvaj, případně metro. Tím je dnešní video o opravách Barrandovského mostu u konce. A co na plánované opravě říkáte vy? Myslíte si, že oprava Barrandovského mostu je naplánována správně a zvládneme ji bez větších komplikací, nebo nás čeká dopravní kolaps? Napište nám to do komentářů. Za sebe jsem zvědavý o to více, když nás další etapy oprav budou čekat každý rok až do roku 2025. Mimochodem, pokud vás zaujalo toto video, můžete se podívat také na video,
které jsme nedávno natočili o tom, proč stále marně čekáme na Pražský okruh. Odkaz na něj najdete dole. Mrkněte se. Na tomto kanále pro vás připravujeme každý týden nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.